sem stát a všechno sem! Jazyk zmizte! No ne, honem, ztrácíme ho! Ten posel má peníze z daní syra Johna za nové kliky u dveří. Když ho nechytíme, nemůžeme jej vrátit vesničanu. Ale my ho nikdy nedoženeme! Doženem, pokud ho srazíme z koně! Nikdy ho netrefíš, přiznej si to, netrefíš se ani do pusy sendviče. Možná nemám schopnosti, ale mám technologii. Mudrci? Holuby? To je holubí střelní systém se zaměřením na cíl. Holuby mu pustí kameny na hlavu. Sebral si tomu všechen vědecký pel. Leďte, mý fešáci, dál a dál! Říkal, že je to bezpečné. Prý si to testoval v polních podmínkách. Ne, já říkal, že jsem to testoval na poli. Jenom klid. Je tu další holub, takže... Česká televize uvádí britský seriál Zbojníci. Část 7. Šílená muka. Hrají v českém znění Petr Neskusil, Klára Cibulová, David Štěpán, Jiří Kráker, Jaromír Medlma, Pavel Kříž, Marek Páleníček, Miroslav Študent, Martin Janouš a další. České znění připravili vedoucí dramaturg Michal Málek, dramaturg Lenka Lukešová, překlad Jana Žlábková, střihová spolupráce Jiří Šesták, asistentka režie Eva Maxová, zvuk Josef Kušnír, vedoucí produkce Miloslav Reš, dialogy a režie Jiří F. Svoboda. No tak pohyb, ta výzdoba se tam sama nepověsí a on tu bude ráno. Otče, zopakuj mi, kdo je vlastně ten muž? Korunní princ, šestá linie na trůnu. Zemi začínající na B, ale není to Bulharsko. A to je fuk. Každý rok tráví týden na různých evropských hradech a letos si vybral nás. To je podsta, viď? Víc než jen to, Gilesi. Když se mě oblíbí, rozhlásí se to a mě královsky uvítají v každém paláci Evropy. To bude největší vynález ze všech. A přesně to, co potřebuješ. Přidej, mudrci. Ve vedlejším hradství ještě nevědí, že chceme přepadnout kočár prince Huga. Víš, že to stojí za to? Je to princ. Jen ty přívěsky, co nosí kolem krku, nám bohatě vynahradí ztracené daně. Takže kočár má stráže, ty netuší, co může spadnout z nebe. Nech už toho. Ale ten vynález bude fungovat. Nebude. Nikdy nefunguje. Buď tak laskav, zapomeň na vylaďování, na modifikování, na bádání a na vynalézání. A až tě zas příště něco napadne, víš, co udělej? Vynález, jak si to nechat sám pro sebe. Nikoho nezajímá, že jsem génius. Došel jsem k závěru, že na prince nejvíc zapůsobí, když budeme mít ostrobřit špičku mezi mučícími nástroji. Kde je Jonesi hradní vynálezce? Dal jste ho přece popravit, když jeho nový vynález zapálil vaši komnatu. Vzpomínáte na jeho vytápěnou podlahu? Kde ale do úterý seženu někoho jiného. Sire, ve vesnici žije jeden kluk, který se proslavil vynálezy. To je on! Didi, mudrci, zachraňte se! Já je zdržím než... Jdeme! Nějaký problém, pane? Co to? Puste mě! Zmizte! Jau, to je moje ruka! Jaký máš plán? Zachráníme mudrce. Celkové představy ti jdou ale co detaily. Třeba jak ho zachráníme? To nevím, ale jedno je jisté. Mají mudrce. A on je náš přítel. A tak za každou cenu před. Až řeknu teď, dáme se do toho. Ahoj. Ahoj. Co se děje? Co to je? Pytel peněz. Díváte se na nového hradního vrchního vynálezce. Vy možná mé vynálezy neoceníte, ale Sir John ano. Zhnilý sír? Mudrc umí dobře nakupovat. Hele, proč nenajdeme mudrce a neomluvíme se mu? Moc se mu neomluvíme. Třeba na kolenou. Koukni, ve dvou je to lepší. Zítra získáme lup z přepadení Huga. Můj hochu, ty jsi génius. Jako syn, kterého jsem nechtěl. Ne, počkat, to je Giles. Teď mi řekni, co bys chtěl vynalézt, co bys chtěl zanechat světu? Stroj na automatické uklidňování sporu, aby přestaly války a nastal mír, nebo... Fascinující. Chci, abys mi sestrojil přístroj na bolest. Co, prosím? Mučící nástroj, chápeš? Nejnovější technologie ve způsobování bolesti. Dokázal bys to? Mučící nástroj, ale tohle já... Poslední člověk, který mi řekl, ale se jmenoval Jones. Nadaný vynálezce.
Moc špatný plavec. Byl ovšem uvázaný ke kovadlině. Je zábavné, že dělal to tež, co ty. Ano. Ano. A pod mostem je voda, viď? A v té vodě pod tím mostem je ten Jones. Máš čas do soboty. Do soboty? To jsou jen dva dny? Potřebuju čas na návrh, prototypy a na testování a pak to přepracovat a... Hodiny plavání? Tak, v sobotu. Bez vás. Hugův kočár tu bude každou chvíli. Ty si lehni na zem a dělej, že jsi omdlela. Co? Kde pak nebudu dělat dámu v nesnázích? Na tohle je mudrc. Mudrc tu není. Tak se snaž ty. To já nemůžu. Já jsem lupič a já jediný vím, jak se používá můj vynález. Já říkal, že mudrc není třeba. Dřevěná lžíce? Ta je na míchání. Hele, dáma zastaví kočár, jo? Pak dám strážit džban piva, do kterého jsem namíchal uspávadlo s tímhle. Oni usnou a kočár je náš. Brilantní. Kde je pivo? Ty jsi ten džbán piva nevzal, viď? No. Tyhle věci vždycky nosil mudrc. Ale to nic, máme plán B. Což jest? Tradiční postup. Jdeme. Peníze nebo život? Spojníci! Nic mi neříkej, mudrc ti nabíjí pistoli. Jedem! Musíme rychle pryč! Poslyš, přijdeme na plán C. Myslíš mudrcův plán? Sakryš, takže nic! Jau! Je! No. Fajn. Plán D? Ani to nerozvíjej. Test subjektu A. Pytle obilí. A teď úvodní test. Jemné šimrání. Funguje to! Mírné nepohodlí? Taky. Jo! Jau! Ostrá bolest zubů? Tady Sir John, mohu vstoupit? Ne, ani náhodou. Promiň, já jsem tě zmátl. Ta věta vyzněla jako otázka. Tak, jak ti to jde? Skvěle, vážně moc skvěle. Popcorn? Ptám se proto, že princ Hugo už určitě míří k hradu. Dodržuje plán cesty, to je ten stroj? Ano, úplná bomba. Koukněte, došlo by k velké tragédii, kdyby nebyl hotový v sobotu. Jen pro přátelé, rodinu a pro ty, kteří jsou rádi, že žiješ. Ale já ti důvěřuji, bude to do zítřka. A víš proč? Proč? Protože přestěhuju tvou dílnu do hradu, aby tě nikdo nerušil. Z nějakého důvodu se mi vynálezci vždycky rozhodnou utéct. Ne! Já vím, že ty to neuděláš, mudrci. Vím, že ty učiníš vše, co jsi slíbil a že tě zřejmě nebudu muset dát zabít. Tak dobrou noc. Stráže! Jděte na věc! To je pořádný průšvih. Neumím vám ani říct, princi Hugo, jak jsem potěšen, že jste se stal hostem na mém hradu. Ne, to já jsem vděčný vám. Dovolte, abych vám projevil svou vděčnost tímto příspěvkem k dnešní hostině. České třešně. Nejchutnější v Evropě. Prosím. Zajisté. Ochutnávač. Počkat. Vy neochutnáte mé třešně, aniž by je ten pes nevyzkoušel. To je urážka. Mé osoby a mé země. Naše národy jsou nyní ve válce. Ale to ne, no tak počkejte, omlouvám se. Vezmu si hran. Jau. A je to. Proč se tak díváte? Jen čekám, až jet začne působit. Nejsou otrávené. Všimnul jste si, jak strašně vám bylo? Bezmocně? To bylo duševní mučení. A to mě baví víc než to fyzické. Výborně. Bravo.
Ještě se musím učit. Zaučím vás. Žádám pouze trest pro toho lotra, co přepadl můj kočár. Svižný Nik, to puste z hlavy. Do západu slunce bude uvězněn, vote! Zajisté, nejpozději do západu. Výborně. A teď už musím jít odhalit můj nový mučící nástroj, Jekotron. Víte, čím byste dnešní večer ovzvláštnil? Kdyby byl tou první obětí Jekotronu, Svižný Nik? Já bych to uvítal, ale já... Neslíbil jste mi zrovna, že ho vaši muži zajmou do konce dnešního dne? Ano. Pida, můj syn Giles se vrací z hodiny flirtování. Předveď se, Gilesi. I Lady Devere, jste přímo zosobněná krása. A Elsbeth, ty dnes také vypadáš obzvlášť šik. Zdravím, otče, ty fashion ďáble. Gilesi, ty tu se mnou flirtuješ? Kdo ví, ty obře. Tak skonči. Je to úděsné. Já vím, nemůžu si pomoct, ta žena splodila příšeru. Jdu taky, byl to náročný česací den. Váš hřeben je skutečně požehnán, když se nachází v tak záři. Už jen pár hodin do banketu a já mu slíbil, že chytím Svižného Nika. Možná byste měl princi říct, že to byl jen omyl. Upřímnost je prý nejlepší taktika. Jistě, to říkají jen tupci. Hele, Hugo neviděl Svižného Nika zblízka. A navíc nosí masku, takže někoho převlékneme za Svižného Nika a budeme ho mučit místo něj. Ale kdo by souhlasil s mučením k smrti jenom proto, abyste se vy nezesměšnil? Už vím. Můj ochutnávač. Ochutnávač! Je zrozen k téhle práci a navíc je připraven zemřít. Má to ve smlouvě. Ale nemůže ho princ Hugo poznat a usvědčit nás z podvodu? Ne, pokud bude mít ochutnávač zbojnickou masku. No jistě, skvělý nápad, synečome. Takže ochutnávač bude první, kdo vyzkouší ten nový mučící nástroj. Jdeme mu to oznámit. Sir John chce převléct svého ochutnávače za Svižného Nika a pak ho zabít na mučícím nástroji jen pro pobavení cizího prince. Jak ses to dozvěděla? Zaslechla jsem to od stráží ve vesnici. To není důležité, musíme to překazit. Proč? Hele, je jasné, že ochutnávač je dobrák, ale... Mučící nástroj se strojil mudrc. A co mají jeho vynálezy společného? Že nefungují. A když se to stane, Sir John dá mudrce popravit jako každého ze svých vynálezců. Pravda. Musíme zachránit mudrce. Počkej, nemůžeš tam jen tak vtrhnout. Mudrec se pak už nebude moc ukázat ve vesnici. Sir John by ho dal zajmout a potrestat jako přítel Svižného Nika. No jo. Tak co uděláme? Zkusíme ho zachránit, ale nebude to vlastně záchrana. Tak jsme tady. Pamatuj si, kde kotví člun. Kdo ho uvázal? Ty, doufám. Vždycky ho uvazuje mudrc. Oh, Tome, asi budeme muset odplavat. Poslyš, ochutnávači, oblečeš se jako Svižný Nik. Stráže tě zajmou a uvidíme, co se pak stane. Ano, pane. Doufám, že naplním vaše očekávání. Na to nemyslí. Mně stačí, když naplníš to jedno jediné. Ne, vypadám skvěle. Tak počkat. Před týdnem se to zrcadlo rozbilo. Tak honem, dělej! Promiň, pak mi poděkuješ. A teď ho schováme sem. Proč to děláme, Tome? Když ho tu nenajdou, nemůžu ho mučit přístrojem, co nefunguje. A mudrec bude volný. Jasný? Záchrana, co nevypadá jako záchrana. Raz, dva, tři. Mohl bys ubrat. No a je to, kámo, spyslat se. Jen počkejte, až to uvidíte.
informace byla správná. A je tady svižný Nick. Zpropadeně. Chyťte ho. Ten ochutnávač to krásně hraje, vidíte? Odveďte ho rovnou do síně násilí. Kam, pane? Přece do vězení. Bereš mi všechnu radost z mučení. Ne! Na vaše zdraví. Děkuji. Jak to můžeš udělat? Jsem tvůj nejlepší přítel. Ne, jsi ochutnávač sira Johna. Máš podobný hlas, ale pohybuješ se úplně jinak. Jsem svázaný. Sundejte mu masku. Ukažte mi tvář té zrůdy. Ne. Ne. Nezničilo by to tajemství? To kouzlo? Určitě dáte přednost mučení svižného Nika před nějakým anonymním vesničanem? Mučit. Tak už začni! To je první fáze. Tomu říkáš mučení? Jen přidej! Nemá to smysl, sire. Zvoník je odolný vůči bolesti. Nezismívej se mu. Jsi hloupý jako pravý svižný Nik. Já jsem svižný Nik. A ty ke mně patříš. Nechceš spát s pavoukem v místnosti, protože si myslíš, že ti naklade vajíčka do ucha. Moment. Krásná dámo, kam kráčíte? Nejsem krásná dáma, jsem zbojník. Krásná zbojnice. Vy flirtujete? Jasně, že flirtuju. Nemůžu si pomoct, musím. Co pusa? A dostal si. Tak ještě přidej. Mrzí mě, že jsem haněl tvoje vynálezy. A mě, že jsem opustil tlupu. Míň šeptání a víc mučení. Sire, jen slovíčko. Nechci nic slyšet, to je soukromá mučicí párty a ty jsi nebyl pozván. Dnes není snadné sehnat dobrého nohsleda. Ale pane, poslouchejte, tohle je svižný Nik. Zajisté, to je svižný Nik. Díky, že jsi přišel a objasnil mi to. A já se teď těším na trochu mučení. Tak zmiz a hodně rychle. Tak šup, ven. Roztoč ten přístroj. To ne, nemůžu. Cože? Ublížím mu to. Je to doufám mučicí nástroj. Právě o to tady jde. Musí být způsob, jak z toho ven. Co teď? Zkus, mudrci, zachránit sebe. Na mě nezáleží. Když to víc zesílím, ten stroj vybuchne a já stejně zemřu. S kovadlinou na dně příkopu. Zesil to, nebo půjdeš ty! Ne! Cože? Tady je asi špatně slyšet, jako bych zaslechl. Ne! Já stávkuju! Je to zlé! A když si pomyslím, že... No, klid se mi z cesty! Ono to nevybouchne! Za tebe. Tak, konečně se to už začíná hýbat. K zemi, hlavní pružina praskne! Honem! Co tady děláš? No, zachraňuji tě. A nemohla bys příště přijít o trochu dřív? Hej, ty! Co tu pro boha vyvádíš? Jestli vyjdeš ven, už nikdy neochutnáš můj vinný rozhár. To přežiju. Sire! Ne, teď ne, Wate. Ty si vážně myslíš, že to přežiješ? Myslíš si, že jsi hrdina jen proto, že máš na sobě tenhle směšný kostým, co já? Sire! Našli jsme vašeho ochutnávače. Hele, mě je fok. Koho jste našli? Ahoj. Já! Víš, co to znamená? Ne, sire. Co? Tohle je pravý svižný Nik. Tomu to fakt myslí. Přesně tak. Nepřítel zloduchů, přítel zoufajících, metla na... každého, kdo potřebuje vymést. Já jsem svižný Nik. Ty jsi podlý lump. Na, vem si můj. Je to lepší a lepší. Říkám mučící stroj. Ha! Pánové. Padáme. Díky. Pojď, mudrci. Nemůžu, Sir John ví, kdo jsem. Jestli si mě spojí s vámi, tak vás vystopuje. Ne, nenechám tě to. Musí to nějak jít.
Blíží se stráže, když zmize takte. Zachraňte se! Jsou ve vězení! To je nádhera. Do střehu! Ups! A další! Vezvat, Tome! A utečeme, kudy si myslím, že utečeme? To doufám. Umíš plavat? Jo, a ty? Moc ne. Tak nejen, že jsi mi krutil hál, nejen, že tvůj stroj nebyl připravený mučit, ale ty jsi nechal svížného Nika utéct! Přiznávám, bylo to drobné selhání. Říkáš selhání? Tohle si odneseš. Bravo! Bravo! To je nejlepší zahraniční návštěva ze všech. A teď večer to báječné vyvrcholení. Sir Johne, vy jste úžasný anglický showman. A on je taky skvělý. Vy jste vážně ten nejlepší hostitel. Takže je to ono? Je to ono! A to vše díky tobě. Rádo se stalo, takže moučit se nebude? Ne, ale ruším tvoji podporu a tvou dílnu a taky vánoční bonusy. Co dál? Už vím. Máš padáka! Dobře, že jsi tu, mudrci. To jo, je to mnohem lepší než shnilý sýr. A na oslavu návratu jsem vám udělal tohle. Co je to? To vám pomůže zvládat chvíle, kdy jsem pryč. Časovaný vařič a nápojovar. Tím to zapnete, pak nastavíte čas a pak se vysune vařič a připraví vám mídlo a šálek čaje. Zas drobné selhání. Vyrobila Česká televize 2006.